hráči. Dobrý balón pro Birmančeviče, ten měl kvalitní první dotek, no a trefil neméně dobře, 5-0 pro Spartu. Zařídili za něj Everton a Buchta se postarali o obrat. A tady je Buchta. A gól! Zase ta šajtlička, už po třetí v sezóně zvolil David Buchta tohle neobvyklé řešení. Tutuje dopředu a Ladra snižuje senzační střelou k levé tyči. Na tohle byl Dominik Holec krátký. Oficiální mluv v absence. Zápase nevíme. To ale víme jistě je, že vlastně Tyčenko znovu zkusí velmi ambiciózně na kluce. Na skoběře a vlastně Tyčenk dává podobně nádherný gól, jaký tady. Tadáše Vakouška a Matěj Radostů, teď ale pozor na Havelku, on to také zkouší, Zálka, je to 2-0! Nepovedlo. Beneš nakonec vystřelil a trafil se naprosto dokonale. Olomoučtí jdou do vedení. Velká radost a sněhové radovánky.
To se snažil, no a tohle to je obrázek. Tomáše Korého zase trápí bolavý palec na noze. Pozor na tenhle pokus a Traoré dává krásný gól v 8. minutě. Hodně spekulovalo o tom, zda neodejde někam pryč, ale není to žádná konkrétní nesmysl, protože vlastně ty se zatím pokračuje na té Boleslavi. Lerána z dálky, která končí až za zády Jana Hanuše. Parádním gólem se mladoboleslavským fanouškům uvedl Dominik.